Děkuji za spolupráci. Ať se daří. Taky lidi, ať se vede minimálně tak jako posud, ať se vám podařil nějaké ty buď investice, co plánujete a tělo slyšá, nebo co je to víte. Dopodne, že nebudeme mít. Dobrý den. Určitě různy jsou u vás. No ty jsou právě u vás. No. No, počka, my jsou venku. Oni už jsou venku. Lékaři, lékaři mi uplňují, no, lékaři tak to ne, lékaři mi uplňují. Ty malucí by to ještě uplňují. Naše školka, to je školka, rádi do ní chodíme, pěkně se v ní pohrajeme, novému se učíme. Ve školce je kamarádů, jako zrůdek máčku, každý tam má svoje místo, každý má svou značku. Školka je pro děti, malé i větší, větší jdou s úsměvem, malé někdy brečí. Neplakej, mrňou si, utři si tvářičku a místo slziček zaspívej písničku. My jsme prima kamarádi, všichni se tu máme rádi. Nachystáme svačinku, když tu nemám maminku. Dobrý oběd navaří, úsměvem mě obdaří. Kdo to je? Přece paní kuchařka! Naši, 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 naši
Tady na kraji máme pak ochutnávku pomazání. Včera jsme měli den otevřených dveří, tak přišli rodiče a ochutnávali teda pomazání. Takže bych to nabídla i vám. A projdeme se teda po celé školce a potom jsme šli na občerstvení ke kuchyni tam do jídelny. Různé. Ty pečené já opravdu ani nepoznáte, že to mám já ani to pěla, tak to je já. Včera měli ještě vzadky. A my za vámi přijdeme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My jsme nejmenší, dobrý den. Dobrý den. Tak děti, ještě jednou pozdravíme tu naši vzácnou návštěvu, ano. Dobrý den. Dobrý den. No, my jsme si pro vás připravili takovou malou ukázku. My jsme ještě malinci, ale už něco taky umíme, že, děcka? Tak zkusíme zaspívat o té naší školičce, ano. Počkáme, až pan Žoka začne s klavírem. Naše škola, ta je škola. Dáte si ručičky a zatančíme.
zajíčka své Jance. Dáme si ručičky, uděláme kruh kolem zajíčku. Pojďte kolem Martinku děláme, protože se rádi máme. A kdo kolo neumí, ať mezi nás nechodí. Zajíc si přepnou. Zajíček své Jance sedí sám. Božáčku, co je ti, že nemůžeš skákat dík, ale skoč a vyskoč. Ručičky si dáte a my zajíčkům tleskáme. Za to naši pšenici, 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 tancovali zajíci, zajíci, tupá. A dokola se točili, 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 přitom si poskočili. Zajíci dva a všichni zajíci si poskočí. My s paní učitelkou uděláme bránu zlatou a ukážeme, jak my chodíme tou bránou jeden za druhým. Pojďte za námi. Zlatá brána otevřená, zlatým klíčem podepřená, kdo do ní vejde, tomu hlava sejde, ať je to ten potem strašný na hokoště. Tak gubí funda děti. A za to svým si děti. Malý, je to 2 měsíce, takže máme tady spíš jiné starosti, aby jsme se naučili tomu chování tady ve třídě. Děkujeme. Jste se ptali, která toto je ta ústavba. Vlastně, já vám pak ukážu, pokud je to stará budova, a pak zbytek už je přístavba. Je to druhá třída červená. Tady je to moje třída a mojí kolegyně, paní učitelky Omachlíkové, která je zároveň mojí zastupující paní učitelkou. Výborně. A teď zase budeme počítat. Znovu vytleskám žabka a vy spočítáte. Žabka. Všichni, raz, dva. Žabka. Kolikrát teď jsme tleskli? Takže zase 2 prstičky ukažte mi. Výborně. A jak se jmenovala žabička? Kuňka. A proč se jí asi říkalo kuňka? Protože je žabka. Protože je žabka. A jaký zvuk žabka vydává? Protože kuňka. Kuňka, tak ukažte kuňka. Kuň, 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 kuň. A nebo dělá kva, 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 kva. Ano, když je veliká, pořádně pusinku otevřeme. Kva, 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 kva. Stačí. Medvěd. Medvěd, ale on měl pořád hlad. A pořád by něco jet, tak jak se jmenoval? Medvěd všechno sněl, protože všechno, co našel v lesíčku, spakal. My vytleskáme medvěd, zkuste. Medvěd. Kolikrát jsem tleskla, no to stačí. Vy jste šikovní. A kolik je to prstíků? Ukažte, Jozívku, ukaž, Matýsku. Kolik je 2? Medvěd je tam, ale teď máme ukazat prstíčky. Kolik je 2? Výborně. Na jaké písmenko začíná medvěd? Zkusíme. A bylo tam ještě nějaké zvířátko, které začínalo taky na mo? Výborně, zatleskejte Lukáškovi. No zatleskejte pořádně, on si zaslouží. Ale ještě se zeptám. Myslíte, že nějaké zvířátko bylo modré? Nebylo. Jaká byla žabka? Zelená. Výborně. Jaká byla myška? Modrá. Myška byla modrá? Ježiš, do čeho nám spadla? Jaká byla myška? Šedá. Šedá. Tam není růžová. No, my růžovou ani nechceme. My růžovou ani nechceme. Jakou hledáš? Co chceš vymalovat? Které zvířátko? Myšku, tak můžeš být hnědou anebo černou. Já jsem hnědou. Máš hnědou, správně. A to je osel. A já teď budu říkat slovíčka a řeknete mi, jestli slyšíte.
Ano? Tak budu říkat. Motýl. Slyšíme ho? Výborně. Řeknu. Dveře. Dveře. Slyšíme ho? Řeknu. Kompalinka. Slyšíme? Dveře. Dneska pozdravíme všichni, řekneme dobrý den. Dneska pozdravte hezky, dobrý den. Zaspíváme písničku, protože tady máme listopad a nikdo se nebral listopad. Nikdo se nebral předvat. Listopad, listopad, lísteček mi na že máme děťátko, podívejte se sem tady. Na hosty už se podívají, tak se podívejte. Máme tady stromečky vysnaté a máme tady stromečky jehličnaté. Stojí, stojí stromeček, má přemnoho větviček. Větvičky se kývají, lístečky se kývají. Přišla bouře. Zuří bouře po lese, stromeček to nesnese. Stopňášku, ty nejsi stromeček. Ohýbá se sem a tam a sem a pak. A už je přelomený, má jenom kmen a větvičky mu visí dolů, že? A ještě tady máme ohrádku se stromečkama. A já mám oba stromečky. Mám ještě volné ohrádky. Stoupněte si k místu. A je tady ještě, tady jedna volná ohrádka. Krásná. Krásná. Je, to nesmí. A my si vždycky se díváme, na paní Kudánku. Tomáško. Vy nejste hodně, ano. Všechno to vidí. Aj pan starosta, aj pan město starosta, všechno to vidí. Tak, máme tady zelené lístečky, jsou jaké? A hnědé jsou listnaté. Ale ještě Kajenka není v ohrádce. Buď tady za tišinkou, buď ne, máte ještě ohrádku. A když já zvednu návrh zelené, tak budou se procházet jenom stromečky za mne, že? Ty jehličnaté, správně, děkuji. Tak, už je nahoře zelená větvička, jehličnatá. Jehličnatá. A když já ji dám dolů, tak zas půjdou stromečky do ohrádek. A zase tady mám listaté stromečky, už půjdou na procházku. Nikdo to nepoplete. A vrátí se zase zpátky do ohrádky. Která je to ta písnička? Tady máme ten dub, že? Tady ho máme ten dub. Tady má ty žaludy, že? Takže tam pod dubem zavíme. Tak se procházíme podle toho, co tu. Tak dětka, ale jenom zelený je, zelené. Měde se schovejte ještě. Yes.
zamávejte jim větvičkama a řekneme jim děkujeme za návštěvu. Tak, teďka vyskočte. My jsme minulý týden měli téma lidské tělo a říkali jsme si o lidském těle a k tomu jsme si to samozřejmě řekli anglicky. A teď jsme to trošku natrénovali a ukážu vám hlava, ramena, kolena, palce, ale anglicky. Udělejte si místo. Tak, a když tak, abyste aspoň, já jdu teda před vás. Head, shoulders, knees, toes, knees, toes, knees, toes, head, shoulders, knees, toes, eyes, ears, mouth, nose. A tohle umíme krásně česky rychle. A přijde je sluníčko, a když zatrší maličko, radši vezme barvičky a namaluje druhu. Začne u nás pod lesem a tam tu druhu odnesem. Končí tam vědnáček, nechá studu. Zmrášku ještě pršelo a na auto se zažnilo. Před námi se objevila brána. Brána jako do zámku, druhá plná čelánku. Kdyby spadla, to by byla rána. Tak já teda jsem si to moje žádný. Tak dobře. Když jde malý bobr spát, bobr spát, bobr spát, tak si hvězdu hraje rád, hraje rád, hraje rád. Postaví se na zadní, na zadní, na zadní, jenom bobře nespadní. Jenom nespadní. Výborně teda. Pánský já bych to strašně dlouhé. A z této doby... Tak, děkuji.